Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět pan Milan Urban, Štvírka na kandidátce do Evropské unie. A to bude také dneska hlavní téma povídání. Nicméně, když tady byl u mě posledně pan Vladimír Štěpán, jestli si na to pamatujete, tak on hovořil o tom, že inicioval na 28. května ve sněmovně takovou přednášku, nebo já nevím, jak bych to nazval, o klimatických změnách. A já předpokládám, že pan doktor Urban tam určitě byl. Pane doktore, byl jste tam? Ano, byl jsem tam. Krásný dobrý večer, pane Kapale, vám i posluchačům. A rád bych určitě, jestli máte zájem, tak si o tom můžeme něco na začátku naší společné diskuze říci. Já se omlouvám, já jsem vás zdravil, už když jsme se pobavili před vysíláním, ale ne tady ve vysílání, taky se omlouvám. Dobrý večer, pane Urbane. Takže povídejte, o čem se tam hovořilo. A kdo tam všechno byl? Ta myšlenka vlastně původně vznikla, správně jak jste hovořil, od pana inženýra Štěpána. Já jsem se s ním na to téma hned bavil, to už je několik týdnů nazpět. A domluvili jsme se, že je to výborná myšlenka, protože diskuze na toto téma odborná, skutečně odborná, která dá prostor všem názorům, naprosto chybí. Takže jsme to dali dohromady společně, ať už pan inženýr Štěpán, já za nás, za SPD, ale brali jsme to čistě jako odborný seminář, kde záštitu převzal místopředseda hospodářského výboru Radim Fiala, a doopravdy jsme se to snažili pojmout jakožto otevřená diskuze odborníků. Tam doopravdy se sešli vědci, odborníci, dokonce tam přijali pozvání i zástupci ministerstva životního prostředí. Takže tam na začátku měl úvodní slovo Radim Fiala a poté jsme předali slovo panu magistru Holubovi, ten je vrchní ředitel sekce ochrany klimatu ministerstva životního prostředí. Tak ten samozřejmě říkal to, co jsme asi čekali, že říkat bude za ministerstvo, ale prostě to byla otevřená diskuze. Ano. A na základě toho hnedka pak naběhl blok odborné veřejnosti. My jsme měli takové hlavní téma tohoto semináře, bylo emise CO2. Jaký je vliv člověka, hospodářských zvířat na klimatické změny? Ano, takže po těchto úvodních slovech a po panu magistru Holubovi z ministerstva, tak hnedka vystupoval jako první pan inženýr Petr Blahinka, jo, následně pan inženýr Pilmajer, poté pan inženýr Zdeněk Jandejsek, a v tomto prvním bloku na závěr ještě pan inženýr Štěpán. Následoval blok akademické veřejnosti. Tam se měli pana profesora doktora Ladislava Bocaka. Ten je jeden ze signatářů. On podepsal tu výzvu, kterou už podepsalo přes 1900 odborníků, vědců z renomovaných univerzit, dokonce i nositelé Nobelovy ceny. Ano, vím. Ano. A to je výzva organizace Clintel, to původně založili dva holandští novináři, následně tu iniciativu převzali právě nositelé Nobelovy ceny v Americe. A hlavním bodem, tématem té výzvy, která je podepisovaná celosvětově i za Českou republiku, to se můžete podívat na internet, tam je, myslím, 20-30 českých vědců, odborníků z vysokých škol, z jiných institucí. Tak hlavní téma té výzvy je, že neexistuje klimatická nouze. Nejsme ve stavu klimatické krize. Ano? Oni nespochybňují oteplování planety. To samozřejmě probíhá a probíhá od začátku, kdy tato planeta de facto vznikla. Ano, to je cyklické. Ano? A o tomto právě hovořili ať už pan profesor Bocák, tak i pan magister Procházka a následně jsem měl možnost, já na závěr jsem hovořil jakožto architekta, urbanista, praktické věci, de facto Green Deal, jaké má praktické dopady na výstavbu a na životy nás občanů, jaké věci se na nás jistají de facto v příštích, deseti letech, nebo až do té doby, jak se to natahuje, až do roku 2030, 2050, ano. A co byl
řekněme, takový, na čem jsme se tam všichni shodli, konsenzus, že ano, klimatická změna probíhá, ale činnost člověka a činnost zvířat, protože víte, jak se začaly vybíjet stáda, stavy dobytka s tím, že produkuje metan. Ano. Hmm. Takže tam prokazovali tyto jednotlivé věci z různých oborů. De facto to, že činnost člověka na oteplování planety má zanedbatelný význam. Ano. Ano. A i ta tvorba metanu zvířaty taky. De facto zanedbatelný. To je ten nesmysl. A navíc metan, ten se rozkládá. Ano, ten sám se rozkládá. A CO2, tam z toho vyšlo jasně najevo. Některým posluchačům to může znít jako naprosto nový fakt, ale CO2, to je de facto, to je doopravdy plyn života. Ano. Fotosyntéza by nefungovala bez CO2. Když by nebyla fotosyntéza, nebyly by rostliny, nebyly by živočichové, nebyly by lidé. Nebyl by kyslík. A, prosím? Nebyl by kyslík. Nebyl by kyslík, přesně tak. Ano. A to, co Evropská unie, k čemu se zavázala a svým způsobem i Spojené státy, nebo to, co se momentálně vždycky v médiích nazývá západní svět, nebo západní demokratický svět, tak tu má minimální dopad na emise a na toto oteplování. A ono to totiž s tím CO2 navíc není legrace. Tam říkali přímo fakta. Pokud by CO2 v atmosféře nyní je 0,038 nebo 0,04%, pokud by to kleslo pod 0,02, tak přestane fungovat fotosyntéza. Takže když by se stalo, že my jako lidé najednou bychom totálně redukovali CO2, tak ona nakonec ta zeměkoule sama stačí, máte erupce, máte sopeční činnost. CO2 se vám uvolňuje i z moře a z dalších. Tak de facto ona by si zeměkoule sama poradila, až to CO2 je zapotřebí. A měnil se objem CO2 v atmosféře s tím, jak se střídali doby ledové, meziledové. Tam ukazovali grafy vědci, které jdou zpět podle měření, která se provádějí rozboru až řekněme několik milionů let nazpět. Takže to jenom krátce tady k tomuto, bylo to velmi zajímavé. Věříme, že tím se nastartovala série takovýchto seminářů. Bylo tam doopravdy plno, protože tam pak někteří říkali, to jsme se bavili po telefonu, nebo kteří tam dorazili, ještě následovně zkoušeli, že by se hlásili včera, tak už bohužel už bylo naprosto plno. Takže budeme toto opakovat, nebo pokračovat v tom dalším směrem, že to i přislíbil Radim Fiala, že další takovýto seminář budeme dělat hnedka po letních prázdninách, věříme v září, v říjnu bude další pokračování. A tam bychom rádi pozvali třeba i zástupce průmyslu, víte, Pňač, sám víte, hovoříte o tom sám často, Green Deal ve svém efektu bude znamenat deindustrializaci Evropy a zničení zemědělství evropského, o tom hovoří pan inženýr Jan Dejsek a další. To znamená, pozveme tam i odborníky z průmyslu, vyslechnout si jejich názory. Znáč víte, Česká republika, my jsme čistě exportní ekonomika a navíc velmi závislá na automobilovém průmyslu. A to, co se chystá, tak de facto toto v Evropě znamená zánik automobilového průmyslu. A tomu si můžeme říct si pak klidně více následně. Víte, možná to tam určitě zasnělo, protože se o tom hovoří, ale celý ten postavený ten Green Deal je nesmyslný už jenom tím. A první, kdo tady o to veřejně hovořil, byl pan prezident Klaus, který říkal, že to oteplování a ochlazování je cyklické. Dokonce někteří klimatologové tvrdí, že země koule jako planeta a severní polokoule, tak že je na počátku ochlazovacího cyklu takzvané malé doby ledové a že po těch teplých letech přijdou až o 1,5 stupně průměrné teploty menší. A vidíme to v historii. Ano. A když se podíváte, když jsem za knížete Václava, abych tak řekl osobnost všeobecně známou, tak v té legendě Kristiánově se píše o tom, že svatý Václav chodil na vinice trhat vína, které zakládaly se, a dělal víno
A podívejme se na kroje Slovanů, v té době chodili podobně jako chodili Řekové nebo Římaní. A bylo tady tepleji a podívejme se na dobu husickou, kdy jeden z těch v podstatě příčin vypuknutí celých těch válek bylo enormní ochlazení globálu, který trval, já nevím, 20 let a neúrody. A navíc, co říkáte, pane doktore, na to, že já jsem četl velmi, protože mám rád historii a archeologii, velmi zajímavý článek o tom, že na Islandu kvůli tomu nesmírnému oteplování a škodlivým lidský činnosti a prdění krav ubývají ledovce na Islandu. Takže z toho šílejí ty podporovači Green Dealu. Ale na druhou stranu zase to přivítali archeologové, protože tam se objevilo přes 1000 let staré stavby, kamenné stavby na Islandu. A to byly obytné domy, chlévy, stáje, které byly potom, já nevím, kolik set let pod ledem. No o čem to svědčí? No před těmi tisíci lety, víc jak tisíci lety, tam bylo teplej, takže to je cyklický tohle. Ano, no je to tak, pane Kapale, tak to samozřejmě ústně se to těžko podává v krátké době. My jsme se tam ale domluvili s Josefem Nerušilem, že vydáme asi v rámci institutu sborník de facto těch přednášek, které tam byly. Protože to bylo velmi zajímavé, to nebyly jenom údaje, že by se někdo vycucal z prstu, ano, až určitě se pak bude tvrdit, že jsou to dezinformace, jaký ho víra, co. Naprosto to není pravda. To byly údaje z amerických univerzit, z NASA, údaje z různých vědeckých institucí napříč světem, z výzkumných programů, které se provádí na světových univerzitách, tak na těch se přesně tam ukazovalo na těch grafech, jak říkám, to šlo některé až miliony let nazpět, některé šly do středověku. Vidíte tam přesně ty cykly, jaké jsou. Jak jste správně říkal, doba husická, bylo teplo, zakladal čtvrtého. Ve středověku bylo mnohem tepleji, proto taky tady zakládal vinice, všechno. Prostě bylo o několik stupňů průměrná teplota vyšší. I historicky, jak to je Grónsko, že to je vlastně Grönland, že tam byly pastviny, tam z doby vikingů byly pastviny. Jo, a tam třeba pak i v rámci diskuze říkal kolega, že pan poslanec Kobza, tam měl třeba zajímavý příklad. Na Špicberkách už se 150 let těží uhlí, to znamená, tam nejsou žádné malé zásoby. A kdyby se vzalo uhlí, když by tam historicky tam nebyly prostě nějaké lesy, prostě husté zalesnění nebo prostě takové tehdejší kultury, které kdysi bděly a z čeho z rostlin, z kterých postupně vznikalo uhlí. Ano, takže a vidíte i hladina oceánů, postupně ona klesá, stoupá, klesá. Ano, momentálně ty hladiny oceánů jsou níže, než co se můžeme podívat nazpět několik set let, několik tisíc let. Ono se to neustále všechno mění, cyklicky pohybuje, má to co dočinění s nakloněním planety, má to co dočinění se slunečním svitem a tak dále. Ten seminář byl opravdu od 10 hodin až do 3 hodin do odpoledne. A tam se chrila jedna fakta za druhým, naprosto odborná, ověřená fakta, grafy. Takže určitě to je zajímavá věc. I to vydat jako sborník a všechny posluchače určitě to bude zajímat, co bude příští takovýto seminář, řekněme si po letních prázdninách, září, říjen, tak věříme, že zase o to bude velký zájem. My to bereme čistě jako odbornou věc, tam se to nepolitizovalo. Prostě fakta dát na stůl, říct si, tak to je a co z toho vyplývá. Já bych se k tomu ještě zmínil, než půjdeme na tu politiku, ono to taky je politika, tak on celý ten Green Deal tady je v podstatě vymyšlen a prosazován, protože tady je za úkol zničit Evropu. Evropa je pro ty mocipány příliš bohatá, příliš sebevědomá, to znamená málo poslouchá. A je všeobecně známou z historie, že čím se mají lidé hůř, tak tím jsou povolnější, protože za skývu chleba jsou ochotní poslouchat. A právě proto oni tohleto vymysleli, i když je to naprostý nesmysl. A navíc, pane Urbane, je to ohromný kšeft. Vzpomeňme jenom na ty povolenky emisní, naprosto nesmyslné emisní povolenky.
Ano, ano, ano. Já jsem tam právě ten můj výstup, to byly čistě praktické věci, které se budou týkat nás všech, které vyplývají z Green Dealu, které vyplývají z té směrnice Evropské unie o udržitelném rozvoji energetické náročnosti staveb, co to všechno z toho vyplývá, jaká omezení a samozřejmě hnedka z toho vyplývající jaké perzekuce. Ano, to bude napojeno na různé platby, pokuty a tak dále. Ano, lidé nakonec nebudou moc ani pronajímat nebo prodávat nemovitosti, pokud nebudou splňovat určitou třídu energetické náročnosti objektů, to se bude snižovat z Gčka na Fko, z Fka na E, ale tu jsou pak vloženě odborné věci. Jenom chci říct, já tam toho udělal veškerý soupis, takže jeden z těch kolegů, z těch vědců mě pak právě říkal, no víte, pane Urbane, vy byste měl vysílat až po 10. hodině večer, co vy říkáte? Já jak jsem nevěděl, říkám, co ti myslíte? On říká, no, víte, vy jste mě tam vyděsil a určitě ostatní lidi taky, protože já jsem věděl to, o čem jste hovořil, tak jsem to znal vždycky jedno samostatně po druhém v různých publikacích si to četl nebo v tisku. Ale jak já jsem to tam nasázel všechno prostě na 4 stránky, 5 stránek, jedno po druhém, co bude následovat, tak to vlastně vyděsilo ten černý scénář, co se všechno na nás chystá. Protože ten Green Deal je doopravdy, pane Kapale, mluvili jsme si o tom už několikrát. Evropská komise, Evropská unie, to je čistě založeno na lobbingu. To je založena na lidech, kteří stojí v pozadí. To zatím jsou nadnárodní společnosti, nadnárodní finanční instituce, fondy, všechno toto, co se děje, ten Green Deal, to je čistě přeliv peněz, přeliv kapitálu určeným směrem, určitým společnostem. A může se to i nazvat, že je to legálně vymyšlené drancování státních rozpočtů, ale to už nestačí, tak se vymýšlí, jak ještě lidem vytáhnout z kapes peníze, co mají, a de facto je zatáhnout do chudoby a zatáhnout ještě do dalšího zadlužení, že nakonec vlastně všichni budou dlužit, protože to je takový ten cíl, řekněme, lidé, kteří jsou pak co nejvíce kontrolováni a mají obrovskou míru zadlužení, tak to jsou bohužel pak lidé, kteří se pak dají nejlépe ovládat a kontrolovat. Ano, přesně tak. No doufejme takto. Já vždycky doufám, že se to vrátí, to si určitě řekneme k těm volbám. Víte, protože třeba i ta směrnice o té energetické náročnosti budov, jak víte, europoslanců je 705, bude jich zvoleno teďka nově 720 a tady proto hlasovalo 370 poslanců. Ano. Takže když to spočítáte průměrově, tak tam byl rozdíl pouze 2% počtu poslanců. A jak vidíme, jak národní strany a protiunijní strany získávají na popularitě, tak já osobně věřím, že to stoupne o 10-15%, jo, možná i více. To znamená, všechny tyto mechanismy, které byly odhlasovány, až třeba tady tato směrnice byla odhlasována v dubnu tohoto roku. Ano, všechno teďka tato hlasování běžela na konci těsně před těmito eurovolbami, že doufali ti lidé, kteří tam jsou u kormidla a ti, kteří de facto, kteří vodí, kteří jsou v pozadí, stylem honem si všechno teďka prohlasujeme, ať je to o to obtížnější to následně měnit. Ale měnit se to dá. A v to já pevně věřím, v tom věří i kolegové, co jsme v SPD, v Trikoloře, a hlavně v to věří stále více strany v západní Evropě, které jsou společně s námi. Ano, a ty si troufají dokonce říkat i více, protože hodně věcí tady v Čechách už se nedá říkat nahlas bez dalších dopadů, které to pak má v rámci českých zákonů, ale máte třeba rakouští svobodní FPE, ty mají přímo téma dovoleb, eurovoleb, zrušíme Green Deal. Ano? Další strany to samé. To znamená, tato nálada už teďka doopravdy ovládá celou západní Evropu. Takže doufám, že my Češi v tomto nebudeme pozadu. Víte, pane Urbane, já jsem si dával také velké naděje, protože, jak říkáte velmi správně, lidé v západní Evropě se probouzejí a zjišťují, že ono to, co jim tam nabízeli, takže není tak to pravé ořechové pro lidi. A takže získávají ty vlastenecké a pronárodní strany protidílovské a protiunijní získávají, řekl bych, body. Ale pak najednou, a já věřím, že to bylo účelově a přesně načasováno, pak najednou vystoupí někde na veřejnosti lídr německé AfD, která měla našlápnuto k velmi dobrému výsledku, a začne tam vyprávět, já nevím, jestli tam byl
jestli tam byl donucen těmi novináři, nebo jestli o tom mluvil sám, ale to, co tam řekl, tak to by to je naprosto nepřípustné, protože on začal de facto obhajovat příslušníky SS. On říká, že jich bylo několik set tisíc a že všichni nebyli zlí a já nevím, co ještě, což bylo v naprostém rozporu s výsledky dodnes uznávaného norimberského soudu, norimberského procesu. Protože, a to lidi třeba si ani neví, kromě jednotlivců, těch 27 nejvyšších představitelů, co chytli teda nacistické německé třetí říše, tak tam byly souzeny i organizace. A jedna z nejvíce odsouzovaných organizací bylo právě SS. A on ten krach, psáno z H na konci, tak on je obhajoval. No a co to vedlo? Vedlo to k tomu, a já jsem byl z toho nešťastný jak šafářů dvoreček, že se proti tomu postavili ostatní strany z ID. Nejdřív to, o co udělá Marine Le Pen s tím, že nebudou poslanci Národní fronty Marine Le Pen sedět v jedných lavicích v jedné frakci s AFD. Přidali se k tomu další a to všechno ale předtím předcházelo, tomu všemu předcházelo těmto vyjádřením, třeba Tomio Okamura SPD se k tomu vyjadřovali ve stejném duchu jako Marine Le Pen, že o tom jednalo vedení frakce ID a to se dohodlo, že vyloučí AFD. Ale já se domnívám za prvé, že tam si vyřizovali účty tradiční rivalové, kteří díky Evropské unii spolu nesmějí rivalovat, abych to tak řekl úsměvněji. Německo-Francie, takže si vyřizují účty o vlivu v Evropském parlamentu, ale hlavně, a to je moje otázka na vás, pane doktore, protože vy jako kandidát, který má šanci se tam dostat, jak si myslíte, že se to všechno vyvrbí? Protože já si myslím, že tímto opatřením, vyloučením AFD, ano. Ta frakce Identita demokracie nutně oslabí, protože tam se počítalo minimálně z 22, 23, 25 poslanci AFD. Mm-hmm, rozumím. Podívejte se, pane Kapale, to je trošku vzít to z více stran. Jedna věc je naprosto jasná, to s vámi souhlasím, tak hovoří historie, tak hovoří závěry z Norimberského soudu. SS byla oficiálně prohlášena za zločineckou organizaci. A ona to nebyla jenom SS, oni to byli i jiné. Ano, pak další, ještě, ale on hovořil o SS. Pak ještě musíme si říci, tady v tomto jsme Češi naprosto z obliga. Víte, že SS měla i různé zahraniční divize. Oni se pak dělili, jestli to byly jednotky SS německé, nebo jestli to byly divize přidružené k SS zahraniční, dobrovolnické, ale no, chvála Bohu, my jsme Češi z tohohle obliga naprosto, ale když se podíváte do historie a načtete si to, tak víceméně dá se říci, že skoro všechny evropské národy měly své zastoupení v zahraničních divizích SS. Jo, to byly jak Francouzi, tak Maďaři, tak ze Skandinávie divize Viking, tak z Holandska, z pobaltských zemí, de facto odevšud. Dokonce, víceméně je to taková to stinná stránka evropské historie. Ale nad tím žádná SS, zločinecká organizace, víme, co dělali. My jsme se to každopádně ještě v dějepise učili. Vy také. Mm-hmm. Tak, to je tato věc. Co se stalo, nevím, co pan Krach na co přesně odpovídal, jakým způsobem. Já jsem nějak četl, ptal jsem se kolegů, že to bylo v nějakých italských novinách, to bylo interview pro italská média, nevím, v jakém kontextu. Ano. Jak říkáte, řeší se tím vnitřní spory v rámci frakce, nevím, nechci komentovat. Já to spíš vidím, podívejte se, víte, že hlavní téma, hlavní účel toho, a věřím, že to bylo čistě cílené, byla to, já bych řekl, provokace, provokativní otázka, nevím, jak byla položená,
Na druhou stranu pan Krach je už nyní europoslanec, tak ten by měl vědět, jak hovořit a vyvarovat se nějakých formulací, které mohou být třeba špatně interpretovány. Ano? To prostě na takovou věc případně nemusel odpovídat vůbec a ono někdy se říká mlčetí zlato. Ano? Mm. AFD v rozhodně žádném případě není nějaká strana, která by schvalovala nacistické zločiny nebo byli mezi nimi nacisté. To už dávno toho prostě to nebylo. Víte, že SPD nám taky nejdřív na začátku říkali, že jsme fašisti, nacisti, co já vím, že ta nálepka, ještě to občas slyšíme, ale už neplatí, až teďka se to aktualizovalo, tak teďka se nám říká, že jsme Putinovci a proruští a ruští šváby a nevím co všechno. A AFD taky nejdřív na ně začali, že jsou nacisti, fašisti, pak to ustalo, tak teďka zase hledali jiné téma, taky z nich začali dělat taky putinovské agenty. To nějak úplně nefungovalo v Německu, tak začali vymýšlet, že jsou to čínští agenti. Stále se prostě něco takového vymýšlí, nálepkování, něco, co by dalo špatnou image, aby odrazovalo voliče tyto strany volit. A vždycky se to týká těch stran, které vybočují z nějakého, řekněme, globalistického narrativu a začne se jim příliš dařit, takže vždycky pak na ně se něco hledá, čím by se to dalo, čím by se mohli dostat do nějakého špatného světla. Takže já bych fakt počkal, jak to bude po volbách, uvidíme, kolik budou mít procent AFD v Německu. Ano, z SPD jsme se od toho distancovali, stejně tak jako Marine Le Pen a jakožto celá frakce ID. My se shodou okolností, víte, minulý čtvrtek jsme měli právě tady v Praze, jsme hostili politiky z ID frakce, byl tady de facto jeden z předsedů ID frakce, byli tady zástupci z Francie, z Rakouska, z Itálie, z dalších zemí, z AFD tady nikdo nebyl, samozřejmě to jsme původně měli dorazit, nedorazili, protože jak ta situace se vyvinula, tak ani by, věřím, nepřijeli. No, ale tam se tady toto řešilo, tak jasně jsme si řekli nic, tady o toho se distancujeme, uvidíme, co bude dál. Ale víte, jak se to řeší na druhé straně spektra? Ano? Když něco řekne prezident Pavel, co se úplně nehodí, nebo někdo jiný z politiků, ať už, já nevím, Markéta Pekarová, jo, nebo já nevím, paní Nerudová, nebo takto, tak vždycky se to okamžitě v médiích omluví, no to bylo špatně vysvětleno, nebo ona se přeřekla, nebo ona to tak nemyslela. Ano, víte, že se to vždycky okamžitě zamluví, že tak to vlastně nebylo a to se přeřek a vytrženo z kontextu a nevím, jo. Tady se z toho okamžitě hnedka udělala aféra, která znamenala vyloučení z frakce. Dobře, jo, prostě je to tak. Uvidíme, jak se věc vyvine dál, uvidíme, co vlastně to má, jaké pozadí a jaký to má všechno podtext. Víte, že jsme se bavili, i myslím na tom posledním vysílání, co jsem byl u vás, nebo tom předtím ještě, že je taková teorie, aby vznikly dvě frakce v rámci Evropského parlamentu, které budou antiunijní, které budou pronárodní, které budou prosazovat národní zájmy. Ano, a víte, že v současné ID de facto prim hráli Francouzi, což mělo svoji logiku. A tady teďka to vypadalo tak, že to francouzské zastoupení a německé zastoupení nevědělo se, kdo vlastně bude mít více mandátů. A naskýtá se možnost, protože to víme zase i od jiných stran, co jsou, řekněme, konzervativní strany, co říkají v Evropě, se berou jako konzervativní. Tak ty hovoří o tom, že ta konzervativní frakce současná, že se rozpadne a vznikne nová, jiná. A ty frakce se budou domlouvat teprve po volbách. Mm-hmm. Takže AFD je momentálně mimo frakci ID, budou mít velké zastoupení, tak si počkejme dopravy po volbách, co se bude dít, jestli bude vznikat nějaká nová frakce, konzervativní, nebo jestli tady toto, co AFD de facto, co řekla jednička pan Krách a víte předtím i Petra Bystroně, jak různě prostě popotahovali, co se vymýšlelo, tak jestli se naopak řekne teď, jak je takové to cordon sanitaire kolem ID, že vlastně ID je ve všem blokováno, že pak se řekne dobře, tak teďka bude cordon sanitaire kolem AFD, AFD bude samo za sebe a nikdo se s ním nebude spojovat, nevím. Jo? To jsou všechno spekulace, počkejme si po volbách. Každopádně
politické názory, co se týká Green Dealu, co se týká všech těch migračního paktu, Green Dealu, ztráta veta, navrácení suverenity evropských zemí, ten princip evropského hospodářského společenství vrátit naspět, vrátit se před Lisabon, vrátit se třeba ideálně i před Maastricht. Toto vlastně AFD stále sdílí. Ano, takže ať už budou ve frakci jedné nebo sami o sobě, každopádně pevně věřím, že oni stejně budou hlasovat stejným způsobem jako frakce ID, případně ještě nějaká jiná druhá konzervativní frakce, která vznikne. A to by mělo ten smysl dvě frakce, že víte, jak si představují demokracii v Evropském parlamentu, je tak, že vždycky každá frakce může mít jenom jednoho řečníka k bodu. To znamená, že byste měl dvě sousední frakce s podobnými, nebo identickými politickými postoji v rámci programu projednávání, tak vždycky bude aspoň moci vystupovat dva zástupci, ať už na plénu nebo ve výborech. Takže uvidíme, počkejme si. Jo? Samozřejmě, jestli toto bylo řečeno a tak, jak to bylo řečeno, je to špatně, jak vám říkám, historická situace je taková, jednotky SS prohlášeny dopravy jako zločinecká organizace a nikdo si nemůže brát do úst nějaký výrok, že někteří byli dobří a někteří byli špatní. Jo? To je pak relativizování de facto historických faktů a to je špatně. Jo? My samozřejmě, jak víte, my se bráníme tomu, aby se neustále říkáme, že současná evropská politika a neustále se snaží přepisovat dějiny, jo, tak samozřejmě lidé, kteří jsou nám političtí blížtí, by neměli mít nějaká stanoviska nebo nějaké statementy typu, které mohou říkat, že se relativizuje historie, kterou všichni známe. Přesně tak, to je ano. Navíc celé tohle to bylo v době, kdy podle německé legislativy nemůže už, je krátká doba před volbami, tak už se nemůže ani ten kandidát, ten Krach a další odvolat z té kandidátky. Už to podle německé legislativy nejde. Ano, jo, ano. To znamená, že to bylo naplánované přesně v tu dobu, aby to už nešlo odvolat. To je jedna věc. A druhá věc, že to mělo přesně ten význam. A ono se to obrazilo, jak jsem si četl v německém tisku, tak se to okamžitě, celá tato aféra, obrazila nebo zobrazila v preferencích, kdy AFD velmi klesly preference. Oni měli dokonce přes 25 preferencí na ty evropské volby a teď jim to spadlo na 12. Jo, teďka teda to je údaj, který jsem přetl, je to 14 dnů, takže jestli se něco změnilo, nevím. Ale nevím. Uvidíme v reálu, víte, že vždycky tyto preference jsou nějakým způsobem manipulované a Jsou, samozřejmě. Uvidíme, jak to všechno dopadne. To se dozvíme, už to nebude dlouho trvat. Další věc, zeptám se té vaší teorii, pane Urbane, o tom vzniku další takové té konzervativní frakce, tak tomu napovídá i to, že Fidesz byl vyloučen z té lidovecké frakce. Ano. A nelíbí se tam ani PIS, a tedy Právo a spravedlnost Poláků, kteří mají taky velké preference, tak právě spolu s AFD, že by mohli udělat nějakou konzervativní frakci. Ale podle legislativců, a já jsem to tady konzultoval už i s Tomiem Okamurou a s Ivanem Davidem, který má zkušenosti, ono to s tím založením frakce není tak jednoduché. Ono musí být totiž 7 států. Ano, je to tak. 7 národních delegací ano, a 22 poslanců, myslím, minimálně. Tak 22 poslanců, o tam by nebyl problém, si myslím, ale ať počítám, jak počítám, tak řeknu AFD 1, Právo spravedlnost 2, Fidesz 3, Bulhaři tam nejsou také v žádné té frakce, ty by mohli taky, ale ti dva mi pořád schází. Uvidíme i na Slovensku. Třeba víte teďka na tom shromáždění na té akci na Václavské náměstí, tak tam byl pan Danko ze Slovenska, že? Ano. Slovenská národní strana, tak ty asi půjdou do ID. Jo, ale máte další strany na Slovensku, ano, z koalice kolem Roberta Fica.
Máte další strany i Maďarsku, tam není jenom Fidesz, ale tam i další konzervativní strana. Ano, máme severské země, skandinávské země, v Holandsku tam máte, v Belgii. Jo, ono se to dá poskládat, ale já nechci předbíhat, že to jsou všechno spekulace. Ideální by fakt bylo, kdyby byly ty frakce dvě, protože máte pak dvojnásobné zastoupení při vystupování v parlamentu, dvojnásobné zastoupení pak v médiích. To by věci napomohlo. Každopádně se počítá s tím, že ID frakce zásadním způsobem posílí. Ano, i když to bude bez AFD, tak bude mít více poslanců, než má teď. Těm se jedná no, také chce. O to, že pokud by tam vznikly, pane Urbane, tyhle řekněme pronárodní frakce, tak máte jistě pravdu, že by tam byly dvojnásobná účast na těch projevech a tak dále, ale tady se také jedná o to, pokud by se to díky AFD rozdělilo, ta vlastenecká scéna v Evropském parlamentu, zdali jedna z těch dvou frakcí, protože nemohou být společně, mít blokační menšinu. To musí mít jedna frakce. Tak jestli se neoslabí a opět nerozstříští, protože kdyby se tam nevytvořila žádná jiná další frakce a všechny ostatní strany by se infiltrovaly nebo začlenili do ID, tak ano. Já, když jsem to tak přečtil, že jsem si to tak počítal jenom sám pro sebe, tak já jsem si říkal, sakra, kdyby tam šli všichni a snažil jsem se být velice vstřícný, tak ID by byla druhou nejsilnější stranou v Evropském parlamentu a to by bylo sakra nepříjemné pro ty progresivisty a liberály. Souhlas, je to tak, ale nepředbíhejme. Ale samozřejmě víte, že teďka v Evropském parlamentu tam v realitě dvě frakce si všechno prohlasovávaly. Socialisté a lidovci. Ano. Takže ty měli přes 40% k 50% obě frakce dohromady. A to byla pak ta hlavní hlasovací mašina napříč parlamentem. Ano, hlasování ano, ale tam je přece taky napsané, že musí mít frakce, která chce mít blokační menšinu, tak musí mít, já teďka nevím kolik procent, musí mít 10%, minimálně 10% z celkového počtu poslanců, to znamená zhruba 72 poslanců. Souhlasím. A to ID na začátku mělo, ano. Takže já věřím, ta blokační menšina samotná ID to dá s přehledem dohromady. Jo, nechci. Kéž byste měl pravdu. Optimista, ale věřím, že to tak určitě dopadne. Tak. A pak jde o to, to bych rád ještě řekl jednu věc. Ono totiž, jak správně, jak vy říkáte, založit tu frakci není jen tak. Jo, a myslím, to říkal i Tomio, myslím, v posledním rozhovoru, který jste měli společně. Ano, říkal to tady. Víte, že paní Konečná sama někde začala tvrdit, že ona bude schopná založit frakci, ale prosím, ať posluchači tomu nevěří. No, to je, frakci jsou schopni vždycky založit nějaké velké národní delegace pouze, které kolem sebe shromáždí další. Takže v realitě založit nějakou frakci novou, to mohou buď pouze Francouzi nebo Němci. A musí ještě k sobě vzít nějaký jeden další stát, Holandsko nebo Itálie, jo? Ale nemůže frakci založit jedna europoslankyně, která v to doufá a snaží se na základě toho získat podporu od voličů. To opravdu tak nefunguje ani náhodou. Zeptám se vás teďka na vaše konkurenty. Já jsem se dočetl někde, a bylo mi to taky řečeno, že někde byl pan... Hodně získávají přísaha s motoristy, kde tam si motoristy oslovuje ten někdejší závodník Turek. Ale oni mu dávají preference, ti motoristé, a vůbec neznají jeho soukromé politické názory. Ten člověk se totiž nikdy, nikde zatím politicky neprezentoval. Ale co říkáte na to, že jsem si dneska přečetl na novinkách, že má šanci se pan Turek za motoristy dostat do Evropského parlamentu, ale když měl nějaký rozhovor a napřímou otázku, zdali je pro vystoupení z Evropské unie, tak on řekl v současné době ne. No a teda, jak potom bych mohl volit člověka, který nebude chtít zamezit
ničení České republiky a evropských zemí, národních států právě Evropskou unii. Vždyť pokud se nebudou dělat kroky k rozpadu Evropské unie, tak ty národní státy zaniknou a ti lidé mu i přesto budou dávat hlasy. Tak co na to říkáte, pane doktore? Já souhlasím naprosto s vámi, pane Kapale. A podívejte se, motoristy my jsme zažili v posledních volbách na pražský magistrát. Ano, tehdy víceméně vznikali. Ano. Měli naprosto stejná témata jako my. Šli proti tomu, co dělal primátor Hřib. Omezování dopravy ve městě, nekoordinace dopravních staveb. Tenkrát já to nazýval médií, slalomové dráhy se budovaly po Praze, různě jste kličkoval mezi patníky, určitě lidé si vzpomínají most do Holešovic, tam pak nikdo už nevěděl pomalu, kam zatočit, kterým pruhem jet, cyklostezky všude možně se motaly, křížily, přitom ty cyklostezky, to je naprosto zoufalá věc ve městě jako Praha, kde pak máte úzké ulice. Nice. No a oni samozřejmě měli velké oči a pan Macinka nám několikrát říkal, jak oni to tam všechno rozstřelí a dostanou 10-15% si dali cíl na magistrát. No samozřejmě nedosáhli dalece ani na těch 5, jo, měli někde, myslím, neřeknu přesné číslo, a kolem 2,5 možná, nevím přesně, ano. Ale to samé mají teďka takové velké oči. Ono je to, no, já jsem o tom mluvil s několika různými kolegy, jsme se na to téma bavili. Ono je to taková recese, taková vlastně akce pro zábavu. Oni si to užívají, že z jejich pohledu je to taková velká party. No, pan Turek, pan Macinka, když to vyjde, tak bude party ještě větší, to udělají obrovský mejdan někde. Oni mají finance, jak víte, to vlastně přiznával pan Chlad, je de facto financuje, takže nemají příliš problém dělat ty věci, které dělají, protože to dělají velmi profesionálně, víte, na TikToku, co jsou ta krátká videa, do různých dalších médií nemají problém se dostat, jo, u pana Xavera jsou často, no ale tam je právě ta základní politická orientace problém, oni jenom hovoří o tom, že jsou proti zákazu spalovacích motorů, chtějí zastavit Euro 7. No dobře, ale to je jenom jeden dílčí problém. Malý dílek, ano. Celého toho systému Evropské unie. Ano, ale když se jich zeptáte na to, jestli chtějí vystoupit, no samozřejmě říkají, že ne. Oni jsou vlastně pro to setrvání v Evropské unii. Oni jsou pro setrvání všech tady těchto Green Dealů a migračního paktu a všeho. Ano, oni jenom chtějí měnit nějaké dílčí body, ale to není ta celková změna, ty dílčí body ani nenastanou. To je pak to samé, co říká pan Vondra, jak se chlubil na té super debatě v Bruselu, jak se mu podařilo a za předsednictví České republiky, jak se České republice podařilo redukovat Euro 7 a jak je to všechno skvělé. No nic není skvělé, ono se to jenom posunulo v čase. Ano. A samozřejmě on neřekl zásadní věci, které nastanou už od příštího roku. A já měl možnost, já se o tom bavil s lidmi z automobilového průmyslu. A ono to ani normální veřejnost ani netuší. Já to taky netušil, když mě to řekli přímo odborníci z automobilového průmyslu. Teďka to máte tak, že máte limit CO2 95 gramů na nově vyrobené vozidlo. Ano, a evropské automobilky to plní jen tak. Jo, třeba když se veme příklad Škodovky, tak ta to splnila způsobem, že vyrobila něco, prodala něco přes 20 tisíc elektroaut, ano, to jsou hlavně ty Enyaqy. Ano, se to průměruje. Takže de facto neplatí dosud žádné pokuty, ale co platí od příštího roku, že těch 95 gramů se bude postupně snižovat na 49, prostě pod 50, takže ono je nastaveno na příští rok 60 gramů limit. A za každý gram, který překročíte tento limit, tak budete platit 95 euro pokutu automobilka. To znamená třeba v případě, já nevím, řekněme si Škody, nebo no, automobilky podobné velikosti, tak by museli vyrobit a prodat 4x elektromobilů než dosud. Což se asi nikdy nestane, protože kdo by je kupoval, vyrobíte můžou, ale bude to někde stát na letištích. A v opačném případě automobilky této velikosti budou platit
řádově ročně 2 miliardy korun pokut. To znamená, to dopravdy ten automobilový průmysl dostane těžkou ránu. Rok od roku. A to se bude zvyšovat, protože ten limit se bude dále snižovat. Nakonec se stane s automobilkami evropskými. Zavřou, nebo je levně skoupí Číňané, nebo jak víte už teďka Volkswagen nebo Mercedes, víte, hovořilo o tom příští třída S, to bude čistě jenom spalovací motor. Toyota, víte, hovoří o tom, že elektromobily čistě, že to je mnohem větší emisní zátěž než hybridní vozidla. Mezinárodním průzkumem vyšlo nejlépe, že s nejmenší emisní zátěž a nejnižší uhlíkovou stopu v rámci životnosti auta má plug-in hybrid, žádný elektromobil, čistý elektromobil, ano. Takže teďka už postupně začínají vycházet najevo fakta, ale ten automobilový průmysl, to je evropský tahoun. A je tady v České republice, myslím, automobilový průmysl, ten produkuje 10, někdo říká až 15% HDP, protože to jsou jenom automobilky, ale celý automotive industry. Tady jsou i fabriky, které vyrábějí pro automobilky napříč různými značkami. Jo? Takže toto dostane zásadní ránu. Dopravdy ten Green Deal znamená deindustrializaci. A znamená i zánik zemědělství. Pojďte se, pane Kaple, my chodíme po těch různých besedách, ano? A dvakrát vedle mě seděl pan Kolaja, europoslanec za Piráty. A co oni říkají, nad tím člověk žasne. Oni třeba říkají, nepotřebujeme v Evropě produkovat maso, nepotřebujeme rostlinnou výrobu, budeme to dovážet z Jižní Ameriky. Tak jsem se ptal, no pane Kolajo, to je skvělé, tak mi řekněte, jak teda napomáháte ochraně životního prostředí, když si to zrušíte všechno v Evropě, co můžete vyrábět pár kilometrů od domova, budete to vozit napříč Atlantikem po dálnici lodní dopravou. Na co jezdí ty lodě? Jo? Jo? To jsou prostě zásadní protimluvy. A právě tyto strany jako pan Turek, to znamená Přísaha, Motoristé a to samé pan Reichl, jak by smet, ty jenom ať už je to řízené z pozadí někým, nebo jsou to takové recese, nebo jsou to, řekněme, ega těch jednotlivců, ale oni teďka naskočili na poslední chvíli retorikou, kterou máme my jako SPD a Trikolora už posledních 6-8 let. A já doufám, že voliči toto si uvědomí a neodhodlají se takovému řekněme, neuváženému rozhodnutí, protože tyto strany ty nepřesáhnou těch 5% v reálu. A i kdyby přesáhli a měli tam jednoho europoslance, jedna strana a i druhá, tak ty nebudou schopni, ty budou nezařazeni, ty nebudou moc vytvářet žádnou nějaké národní zastoupení v rámci nějaké frakce. Zkrátka nic tam neudělej. Prostě bude to zbytečný propadlý mandát. Jinak musím se trošičku s vámi nesouhlasit, když jste říkal, že toto, co říká SPD, říkala Trikolora už 6-7 let. Trikolora říkala naprosto opačné věci zavedení Václava Klause mladšího. Jo, to máte pravdu, ano. Já to bral, pane Kapale, tak jako v současné době, že kandidujeme společně. Ale historicky Trikolora obrátila. Úplně, ano, protože ještě když měl být v příčovech, předminulých příčovech, Václav Klaus mladší, tak já jsem řekl, že tam nepojedu, protože nebudu propagovat člověka, který je proti vystoupení z Evropské unie, proti vystoupení z NATO. Mimochodem, ty motoristé jsou taky proti vystoupení z NATO. Ano, přesně tak. No, přesně tak. Takže to jenom, abychom viděli. A teďka se vás zeptám, co říkáte na to. Pardon, ještě si mohu doplnit, pane Kapale, taky všimněte si teďka, jak je ta retorika, najednou všichni jsou velcí mírotvorci a jsou proti válce. Tak si všimněte, že i teďka, jak motoristé, tak i pan Reichl, jenom všichni říkají, jak jsou hrozně proti válce. Jo? A první, kdo na tohle najednou naběhl, udělal otočku, tak to byl pan Babiš najednou. Ano, to znamená, pak Babiš. To je takový, pokud něco se nazývá populismem, tak to je negativní populismus, že marketéři řeknou na poslední chvíli, podívejte se, tohle jsou teď hesla, která lidi táhnou, tak to musíte opakovat také. Ale doufám, že voliči si uvědomí, kdo vlastně toto má v podstatě v programu od svého začátku nebo prostě od daného konfliktu, který vznikl, a ne, že je to jenom naskočení na vlak, který už jinak jede dlouho. Ale teďka se v posledních dnech se vyskytly
a zase se to dalo dohledat, vyskytly názory. Víme všichni o tom, že na té Ukrajině teď ta ruská vojska v podstatě útočí na Charkov. Ale polská strana a litevská strana prohlásili obě dvě společně, a já to vidím jako velmi, velmi nebezpečné prohlášení, že v případě, že prolomí úplně obranu Charkova ruská armáda, tak jak Litva, tak Polsko pošle na území Ukrajiny svá vojska, aby zabránili Rusům dobytí Ukrajiny. Ale to by byla přímá vojenská akce států NATO. Co říkáte na toto nebezpečí? Samozřejmě to nebezpečí je a víte, vlastně toto už jako první naznačoval taky prezident Macron francouzský. Ten říkal, pokud teď dojde k tomu dobytí Charkova a dojde k prolomení obrany, tam, která je kolem Charkova, že pro něj to bude legitimní důvod, aby se francouzské jednotky oficiálně zapojily do konfliktu. Samozřejmě je to špatně, je to pořád eskalace, další. Proč, kvůli čemu? Jo, víte, pane Kapele, vy i já máme svůj věk a já jsem nikdy netušil, že ve svém životě zažiju ještě situaci v Evropě, že se tady bude řinčet zbraněmi a bude se chválit válka a bude se vymýšlet nový světový konflikt. Já doufal, že toto všechno rokem 89, 90, 91 skončilo a ono se to bohužel za 30 let zase znova vrátilo. Já jsem byl ještě větší optimista, když jsem se o tom bavil se svojí maminkou a babičkou, které babička zažila dvě světové války, matka jednu, a říkali mi obě dvě, máš štěstí, že jsi se narodil po válce a jak to vypadá, tak se ani další války nedožiješ. A já jsem si říkal, no taky bych se toho nechtěl dožít, protože jsem slyšel babičku vyprávět o první válce, mýho dědu vyprávět o první válce, taky kvůli tomu jsem napsal knížku Osud legionáře. A podívejte se, ona nám hrozí válka, která by byla konečnou pro Evropu, neli pro celý svět. Nikdy bych neřekl přesně, jak říkáte vy, že se tohoto dožiju a dělám všechno pro to, aby k tomu nedošlo. Ano, ano. No, pane Kapele, známe volně řečený citát Alberta Einsteina, který říkal, že třetí světová válka se jasně povede jadernými zbraněmi, ale ta čtvrtá čistě jenom klacky a kameny. Ano? Ano. A na druhou stranu ještě, co je taky, vidíte, jak ty strany zásadně obrátily, které jsou teďka progresivistické. Víte, svého času ještě Karel Schwarzenberg prohlašoval, proč byl pro vstup České republiky do Evropské unie a čím je Evropská unie dobrá, že tvrdil, že je to systém a organizace a že takové to jsou dobré, protože zajišťují Evropě mír a že lidé jsou taková, řekněme, jako domorodá rasa, že Vánek už to přesně nazýval, jo, že čím je více svázána nějakými smlouvami, že nebude konflikt a zachová se mír, tak tím lépe, a takovou tu garanci, že mu poskytuje Evropská unie. A vidíte, momentálně Evropská unie je de facto, kromě Ameriky, jediný válečný štváč na světě. Přesně tak. Přesně, jo? Ono to tady vypadá v médiích, jakože celý svět se chystá na válku, ale je to tak, že celý svět naopak na žádnou válku se nepřipravuje, nechystá, nechce jí. Jediný, kdo chce tu válku, je takzvaný demokratický západní svět. Jo, takže to je ten paradox. Ano, máte naprosto pravdu, pane Urban. Já jsem četl dokonce, když se to vezme na počet obyvatel země koule, tak 78% lidí na celém světě jsou proti eskalaci násilí a válek, jak na Ukrajině, tak všude jinde ve světě, třeba teď hrozí další takovým konfliktem Izrael a Palestina. Jenom anglosaský svět, to znamená euroatlantská civilizace, což je menšina světa, tak vehementně k té válce nás tlačí. Bohužel stále ještě ten americký hegemon tady trvá, že to je jedna z nejdůležitějších mocností, která hýbe světem.
Ona právě už jako vyklízí pozice. Právě. Právě víte, proto je taková. Vždycky se takové české přísloví, že umírající kobyla kolem sebe nejvíce kupé. Jo, a ono je to tohle, to, že Amerika nejenom, že vyklízí pole jako politický hegemon, ale samozřejmě nástrojem toho hegemonu je dolar. A dolar ten postupně vyklízí pozice také s tím, jak se zvětšuje sdružení BRICS zemí. Ano, že to přestává být rezervní měna. Když to vemete, když sečtete, kolik obyvatel a kolik HDP světa už produkují současné země BRICS a bude to dále stoupat, protože tam je, myslím, teďka už 20 zemí nebo 22 se baví o nějakých přístupových dohodách, pravidlech a myslím celkově 35 projevilo zájem, ano, že by rád vstoupilo. 35, ano. Jo, takže to už je de facto to je opravdu většina zbylého světa. Ano, většina světa. Se dá říct, že už je to celý svět, jo, pouze ten, jak to nazývám podle médií, vždycky většinou se neříká západní svět, až to není už celý, už do toho nemohou počítat všechny, tak se říká demokratický západní svět, tak to už je bohužel menšina. A tady lidem, jak se to hustí neustále v médiích, tak každý myslí, že už se všichni nemůžou dočkat, až bude válka a vrhnou se na sebe. A to je podle mě totální krok zpátky. Ano? A ten konflikt na Ukrajině, to je tragédie, která nikdy neměla vzniknout a má to svoje příčiny, které jdou... No, je to delší historie. Dá se o tom hovořit v Rakousku, dá se o tom hovořit i v Americe, v České republice se o tom otevřeně hovořit momentálně ještě stále nedá. Navíc, pane Urbane, co říkáte na názor, který razí někteří mý přátelé, včetně mě, a to, že všichni Češi, kteří přispívají na zbraně na Ukrajinu, se podílejí, aniž by to tušili, na genocidě ukrajinského národa. Rozumím. Tohle, pane Kapele, to jsem četl, teďka vám neřeknu, to byl, myslím, rakouský analytik nebo americký, neřeknu vám přesně. Mňač, oni jsou zajímavé takové studie vojenských expertů a rakouských. Mňač, je to neutrální země, tak tam opravdu to rozebírají s obou stran. To bylo řečeno, že jak je ta muniční iniciativa, tady je česká vláda, co vymýšlí, ten milion dělostřeleckých šrapnelů, tak oni spočítali, kolik těchto dělostřeleckých nábojů je denně vystřeleno a kolik je obětí, řekněme, z této dělostřelby denně. Počítali ukrajinskou stranu pouze, ne ruskou. Takže z toho vypočetli, že dodávka těchto milionů dělostřeleckých nábojů, no a samozřejmě ruská strana bude mít adekvátní počet, ne-li větší, mě vždycky má větší, tak střílí násobně víc, ale tento milion. Takže bude stát dalších 100 tisíc životů na Ukrajině. A to je katastrofa. Ano. Je. Takže vlastně můžete říct si, dobře, tím se všichni podílíme na dalším zabíjení. Jo, mě fakt Ukrajinců i Rusů, prostě normálních lidí, je mě taky neskutečně líto, protože škoda každého života. Ano, já mám výborného kamaráda, Urbane, jsme společně studovali v Německu. Pane Urbane, budeme se o tom bavit po přestávce, protože máme 20. hodinu. No právě, ale já bych se k tomu tématu ještě vrátil po přestávce, ano? Určitě. Takže ve 4.9 se opět uslyšíme. Budu se těšit a zůstaňte prosím připojený. Ano, určitě, děkuju, budu se těšit. Máme po přestávce a já volám znova pana Milana Urbana. Pane Urbane, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer vám přeju. Vrátíme se k tomu Evropskému parlamentu, kam kandidujete. Když naposledy bylo hlasování v Evropském parlamentu o finanční pomoci Ukrajině a dodávky zbraní, tedy střeliva především, tak z celého poslaneckého evropského ansámblu hlasoval jediný poslanec proti tomu dodávání zbraní, a to byl Ivan David. Kdybyste se dostal do Evropského parlamentu, a nastala tam zase další otázka, protože samozřejmě to je jednorázové, to není opakované. Jak byste hlasoval vy? Já bych hlasoval stejně jako pan doktor David. Ano, další prohlubování války, pokračování, zabíjení dalších lidí. K
kdo v tom nějaký rozumný člověk, kdo v tom může vidět smysl. Ono to stejně, každá válka vždycky skončí dohodou. Ano. Vždycky nějakým kompromisem, ano. A proč to natahovat dál? Nějakou ještě půl roku, rok, dva roky, pět let? Jak dlouho se to bude natahovat? To je naprosto špatně. Prostě já jsem proti zabíjení. Nepodporuji toto zásadní. Tak ona, každá válka nekončí jenom kompromisem. Některá končí kapitulací. Ano, ale v tomto případě asi to... kapitulací to neskončí, nebo i kdyby třeba... No, prostě podle mě to kapitulací neskončí. No, já si taky myslím, že to skončí dřív. Zeptám se ale jinak. Jak se díváte na to, řešilo se to i v Evropském parlamentu, protože se tam řešila žádost Volodymyra Zelenského o tom, aby evropské státy, respektive státy Evropské unie, aby napomáhali vracení válečných uprchlíků v braném věku, tedy od 18 do 60 let, na Ukrajinu, protože jim dochází muži, dochází jim vojenská lidská síla. V Evropském parlamentu se to zatím v podstatě nijak nevyřešilo, zkrátka se to jenom tam naneslo a nehlasovalo se, nic z toho nevyšlo. Jak by se vy díval, nebo jak se díváte na to, že podle ukrajinských, já nevím, jak on se jmenuje, ten ministr té obrany jejich, teďka on se vyměnili, tak jak se díváte na to, když Syrský. On... Prosím? Syrský, že? Syrský, tak. Který tvrdí, že jsou minimálně 1,5 milionu lidí, mužů v braném věku, je v současné době mimo Ukrajinu. A že by se měli vrátit. Jak vy se díváte na to navracení těch válečných utečenců do Ukrajiny a jakým způsobem by se to mělo dělat? Podívejte se, jeden můj kamarád řekl, jak hlasují Ukrajinci nebo jak Ukrajinci se dívají na to, aby bojovali v této válce. Ano. A on říkal, hlasují nohama. To znamená, kdo může, tak už dávno utekl pryč. Ano. Ano. To je první věc. To znamená, myslím, říkal u vás i Tomio, když sami vidíme, že Ukrajinci v tu válku normální lidé nevěří a jsou tam de facto teďka honěni jako zvěř po ulicích, všude možně, nebo se odmítá Ukrajincům vydávat pasy, když jsou teďka v zahraničí, jedině když se přihlásí na ty vojenské komise, nevím přesně, jak to je, tak tam je asi něco špatně, že? Jo? A to navracení, zaprvé je to proti veškerým mezinárodním úmluvám. I proti ženevským úmluvám. Toto se ctilo i za druhé světové války. Já vám mohu říct si, to byl jeden, ještě v 80. letech, když jsem studoval v Německu, tak byl takový jeden zajímavý švýcarský film a to byl docela téma tabu. To byl film o tom, když židovské rodiny, kterým se podařilo utéct, dostat se přes německé hranice do Švýcarska a tam, když je chytla policie, také internovala a následně vracela do Německa. Ale němečtí vojáci, kteří se dostali přes hranice, tak samozřejmě byli bráni jako dezertéři a na základě ženevských úmluv nebyli vraceni. Ano, takže ten film tam měl takové prostě emoční scény, když pak vezli na hranice a byl nějaký hraniční most, nevím, na druhé straně tam už stály pověstné Mercedesy gestapa a čekali na to, jak na švýcarské straně tam vystoupí ty židovské rodiny a půjdou pěšky na německou stranu, kde rovnou dají prostě do auta odvezou. Jo, takže ono se toto ctí za války a já, jak víte, de facto toto byl vroubek u Markéty Pekarové, která se nějak se vyjádřila v tom smyslu, že přece jsou mezinárodní dohody a nemohou se vracet a dostala za to za uši, tak pak nějak to zase musela dementovat. Jo, ale toto je prostě špatně. Toto je špatně. Toto je proti mezinárodním úmluvám. A i myslím, že to hovořil i Tomio v tomto smyslu. Podívejte se, když se tam teda, pokud by se tam ti to vraceli, tak čemu to vede? Zase k další eskalaci války, k dalšímu zabíjení, dalšímu prodloužení války, tak to opravdu chceme? Já určitě ne. Já věřím, většina posluchačů také ne. No jo, ale když si přečtete ty
co to podporují, ti, co se skládají na tank Tomáš a na naše vampíry a na všechno, tak oni tvrdí, že ti, včetně tedy mě, protože já taky chci ukončit válku, já nemám rád zabíjení, tak tím, že chceme přestat posílat zbraně a náboje a střelivo na Ukrajinu, aby ta válka skončila, tak oni říkají, tak chcete, aby Rusko vyhrálo, vy jste proruský. A já to nechápu, já nejsem ani proruský, ani pro ukrajinský, mě je líto, a to skutečně je mi líto Ukrajinců, kteří v té válečné zóně musí bydlet a žít, těch kluků, kteří tam jdou opravdu na smrt, ale stejně taky mi líto těch stovek tisíc mrtvých ruských vojáků. Je to tak, přesně. Podívejte se, v tomto smyslu třeba k tomuto tématu, jak se vyjádřil německý kancléř Olaf Scholz. No? Ten řekl, všichni Ukrajinci, kteří jsou tady zapojeni do pracovního procesu, pracují, nikdo nebude nikdy nikam poslán. Jo? Jasné, jasné slovo. Nemohl to říct jinak, nemohl, nebo prostě to je tak, jak to řekl on. Ano. A my na tohle téma jsme vedli diskuzi v rámci SPD a to mi ho říkal i Radim. Tím, jak teďka najednou všichni chtějí vracet a my jsme proti tomu vracení, tak my jsme momentálně jediná parlamentní strana v České republice, která nechce vracet Ukrajince do první linie. Ano. My je nechceme poslat na zabití. A najednou tady všichni honem sláva budeme hurá posílat, budeme je tady taky někde lovit, chytat někde. To je zoufalost, kam to lidstvo se momentálně dostalo tady v Evropě. Je to já bych neřeknu lidstvo. Lidé jsou normální, ale lidé, kteří to tady vedou, kteří tomu vládnou. A byli bohužel demokraticky zvoleni našimi hlasy. To je ještě ta tragédie na tom. Přesně tak, to je největší tragédie českého národa. A ti libgardi jim ještě tleskají, jak to dělají dobře. Pane Urbane, v současné době, teďka momentálně probíhá ve sněmovně docela vzrušená debata, protože podle návrhu lidovců, tak by se mělo postupně v České republice chodit do důchodu v 70 letech. To by jsme měli nejvyšší odchod do důchodu v celé Evropě a v celé Evropské unii a možná, že i na světě, jestli tam na tom světě, kde ty důchody jsou, kde ty penze jsou. Jak se na to díváte, vychodit? Já to vidím sám na sobě, že fyzická práce v takových 68, 69 letech je už velmi vyčerpávající a nezvládne to člověk. Já jsem to viděl sám na sobě. Jak se na to díváte? Souhlasím s vámi naprosto. Pane Kapale, také zase kdysi se říkalo z práce rovnou do kremace. Ano. A tady vidíte, toto je momentální vládní politika. Na jednu stranu jsme si dočetli v článcích, jak se prodlužuje průměrný život a tam bylo řečeno, kolika let se průměrně dožívají ženy a kolika muži. Ale zároveň se hovořilo o tom, když bude tato penzijní reforma a prodloužení odchodu do důchodu, kolik let člověk bude pobírat důchod. Jo, ale na to stačily jednoduché počty, to jsme si spočítali doma. Hmm. Na to mě řekla manželka, no tady mě něco nesedí, když já se tady dočítám, kolik let budu pobírat důchod po reformě, ale zároveň si tady dočtu, jaký je průměrný věk, kterého bych se měla jako žena dožít, no tak to jsme se dostávali do minusových hodnot. Jo, takže oni si to ani v tom parlamentu nebo ta ministerstva nepropočítají mezi sebou navzájem. Pojďte se, je to samozřejmě katastrofa tohle, to znamená, dávám jiný příklad ze západní Evropy. Víte, jak v západní Evropě za Macrona si vlastně prodlužoval odchod do důchodu také? Myslím, už to bylo za Sarkozyho také. No, ale víte, jak tam víceméně byly generální stávky? Přesně tak. A navíc. Ale kvůli čemu tam stávkovali? Oni totiž měli odchod do důchodu v 60 letech. Ano. A zvedlo to celou Francii do ulic, když tam tenkrát navrhovali, posuneme odchod do důchodu na 62 a následně na 65. A znamenalo to ve Francii generální stávku pomalu. Ano. Tady už je 65 a chtějí to posouvat na 70. Prostě to je zločin, katastrofa. Podle mě tady toto naruší sociální smír. To už hovoří o tom už i odbory.
Tímto způsobem se nemůže pokračovat. Víte, ale ono to je trošku to, já jsem, myslím, o tomhle hovořil, to jsem, myslím, psal v Parlamentních listech. Víte, já jsem žil v Německu v 80. letech, s rodiči jsme tam jezdili ještě už od 60., až tam byli příbuzní a v 68., 9. jsme byli venku. A tam tehdy vládnoucí elity a strany a politici měli strašák z východního bloku a chtěli zamezit levicovým tendencím, takže tenkrát maximálně dopravdy jeli sociální systémy, zdravotnictví, vysoké důchody, tím bylo Německo pověstné, Francie, Švýcarsko, všechny tyto země, Rakousko, ano? Ano. A ti lidé, kteří v současné době vládnou světu, různí ti finančníci v pozadí a tak dále, a ty byli dopravdy v pozadí, ty ani nějak moc nevystikrovali růžky. Jo? Ale můžete říct si potom v roce 89, 90. letech, když padl východní blok a tenhle ten strašák východu padl, tak si všimněte, že i v západní Evropě nejprve začali utahovat šrouby a začali odebírat práva pracujícím a odborová práva a sociální výhody a platy začaly se skrouhávat a to, co teďka tady se snaží prosadit výpověď bez udání důvodu okamžitou, to už normálně v západní Evropě máte v různých zemích, jo, anglosaských. V Německu třeba ne, tam to máte tak, že tam máte, myslím, abych si teď nevymýšlel, myslím, když jste ve firmě minimálně 3 roky nebo minimálně 5 let, tak za každý rok se vám pak dál přičítá měsíc k výpovědní lhůtě. Takže třeba lidé, co byli třeba 10 let ve firmách, tak ty měli roční výpovědní lhůtu. Jo, nebo i přes rok. No, takže tohle je jenom součást tohohle systému postupně odebírat více a více, řekněme, výhod sociálního smíru, který tady byl nastavený od 60. od 50. let v západní Evropě. A je to špatně, je to naprosto špatně. Už ty míry důchodu jsou strašně nízké. A ještě si říkám, co ještě napadne dalšího. Představte si, to vím, když jsem byl v Emirátech, tam jsme měli ředitele německého, který odcházel do důchodu, tak se hrozně rozčiloval, jak tam udělali zrovna důchodovou reformu. Oni tam dokonce zavedli zdaňování důchodu, takže tam důchodci jsou daněni stejným způsobem jako zaměstnanci. Ano, o tom se začalo volat i tady. I ve Velké Británii, tam máte nedaněný důchod do určité výše ročního důchodu a od určité výše je to opět normálně standardně daněno. No ale samozřejmě tam máte aspoň teda ty důchody 3x, 4x vyšší než tady, ano. Ale jenom si říkám, kdy tady tu vládnoucí elitu českou napadne něco podobného, že nejenom začnou vymýšlet, že budou daní důchody, snad jsem jim teďka nedal návod. Tady ale už o tom hovořili, už o tom lidovci hovořili. Ano, že by se měli z důchody zdaňovat, že už to někde je, ale oni se, a byli, pane, ty, především ti mladí, byli velice proto, aby se zdaňovali důchody, ale oni si neuvědomují, že třeba v Německu důchody dosahují 80% průměrné mzdy v zaměstnání, kdežto u nás jenom 48%, a to je sakra rozdíl. Ano, a ještě z jakého základu? A z jakého základu, že jo, přesně tak. To je ještě násobek toho českého. Podívejte se, třeba ve Velké Británii tam máte, co i tady v rámci daňového systému, že máte daňovou úlevu na jednotlivce, ano, do jakého příjmu se vám nedaní. Ano. A když se podíváte, co je daňový systém ve Velké Británii, tak tam se příjem jednotlivce nedaní do výše, přepočteno na koruny, to, co tady říkají, co je průměrný plat člověka, jo, 40 tisíc, jo, takže de facto toto v Anglii není daněno, jakožto příjem jednotlivce. Jo, to jsou prostě, ta měřítka jsou úplně jinde, bohužel jinde, Česká republika, vždycky se nám říkalo, jak se budeme přibližovat západu, tak tím se lidé nachytali tím, že se hlasovalo pro vstup do EU, ale ono už to bylo dávno úplně nasměrováno jiným směrem a dneska jsme to na tom semináři zrovna také hovořili, o tom hovořil Radim Fiala, jsme ekonomická kolonie, tato země. Přesně tak. Jdeme na otázky, máme tady nějaké. Dobře, pánové, je jasné, že straničky papouškují
co říká SPD už léta. Pan Turek byl u paní Bobošíkové a ta předhodila věci, co psal ve 14. roce a byly to ohavnosti hodné řeporice. Jeho hranatost je nabobřený panák, nic víc. Smysl má volit pouze SPD. Zdravím vás oba a ať je mír, Blanka T. z Brna. Ano. Děkuji paní Blance za podporu. Je to přesně tak, jak říká. A věřím, že více lidí otevře oči a hlavně bude mít rozum a správnou volbu. Já to říkám i o tom, o té paní Konečné, ano. Že paní Konečná, ona je teda velmi razantní. Málo který politik a kandidát do, nebo lídr kandidátky do Evropského parlamentu je tak málo razantní, nebo tolik razantní jako ona. Ona to je v podstatě, já ji znám osobně, tak on vím, že to je štěkna. A ona se tak chová. Nicméně si lidé neuvědomují, že ona cílí jenom na jednu jedinou věc, aby se tam dostala ona. A podle těch prognóz, i když jsou cinknuté, tak jestli se tam KSČM dostane a právě proto, aby se tam dostala, tak nekandiduje za KSČM, ale za to jako na tomu je stačilo. Jo, to je přesně jenom účelové, aby tam nebylo to KSČM a jde jenom o ní, o její osobu, o nic jiného. Měli by si to lidi sakra uvědomit. Je to přesně tak, pane Kapale. To je takový slepenec, který jenom má na pomoci jí a prosím, ať posluchači si mohou sami dohledat, nebo my o tom hovoříme veřejně. Já jsem zažil paní Konečnou také naživo, ano, v Bruselu, jak vy říkáte, ano, nedá se přeslechnout. Je velmi, velmi průrazná a velmi, velmi, jaksi, no, stále je slyšet a umí se dostat do řeči nebo skákat do řeči druhým. Tak, ale když se podíváte historicky, ona je ve frakci komunistů. Komunisté jakožto frakce podporují všechny ty šílenosti, které v Evropské unii běží. Hmm. Oni nejsou, že se staví mimo. Hmm. Jo, nebo dokonce proti. Ale když se podíváte na hlasování paní Konečné, tak aby ona nebyla teda tolik v rozporu s tím, co tady tvrdí, protože teďka je jako najednou obrovská protiunijní politička, tak ona na těch většině hlasování buď vůbec není přítomná, nebo se zdržuje, a to zdržovat se v rámci Evropského parlamentu znamená, že je člověk pro, protože může být pouze proti, a ta zdržení se vlastně přidávají jakožto souhlas. Ano, to je na rozdíl mezi všemi demokratickými, skutečně demokratickými ano. parlamenty, kde člověk, který se zdrží, tak de facto nepodporuje tu otázku. Ano, naloženou. Ano. Tady je to opačně. Tady, když se někdo zdrží, je počítán jako, že je pro. No, je to víte, ona, ta Evropa se nám fašizuje, ale takovým tempem, že to člověku až připomíná období před druhou světovou válkou. Přesně to, co se dělalo tenkrát v Reichstagu, tak se děje v Evropské unii. Když nastoupil Hitler a nebyl ještě tím úplným mocipánem, tak tam byla velká, poměrně dost silná opozice sociálních demokratů, ano, ano. Tak to udělali totéž. Je to tak. Pak je teda povraždili a pozavírali do koncentráku, ano, že jo, to je ano. celkem jasný. Byli vlastně jedni z prvních vězňů koncentračních táborů, vlastně první začínal Buchenwald, že? Ano, Buchenwald začínal. No, všechno komunisté. Ano. A sociální demokrati, ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, šéfe. Pane kolego, dvojotázka na skvělého hosta. Kolik podle vašeho odhadu získáme a jaký je váš tip ohledně šancí konečníků, tak já říkám Kateřině Konečné, dostat se do Evropského parlamentu? Díky za pořad a s pozdravem Jiří Oborný, SPD Třebíč. Takže dvě otázky. Kolik podle vašeho odhadu získá SPD mandátů? Já bych řekl, bylo by ideálně 3-4 mandáty samozřejmě. Prostě abychom byli slyšet v rámci frakce ID. To je opravdu zapotřebí, aby Češi byli přítomni těm změnám, které pevně věřím, že nastanou. Ano? Já jsem v tuto chvíli mám přání,
nemůžu říct, že bych byl až takový optimista, že řeknu, ano, můj typ je takový, ale mám přání, aby tam byli 4 poslanci SPD. A právě proto, že se smí kroužkovat v těchto volbách jenom dvakrát, dva kroužky, tak proto já tady opakovaně říkám, že já osobně budu, nikoho nenavádím, já osobně budu kroužkovat 2 a 4. Ale je to na každém, jak si to udělá, ale já osobně budu takhle. Takže ta druhá otázka, jakou má šanci právě ta konečná se tam dostat? No, ona právě tu šanci má, vlastně ona má ten cíl, aby se tam dostala, ale zase opět říkám, a záleží na voličích, podívejte se, co ta frakce, které ona je, pro co ta frakce hlasovala, nesnažila se zastavit nic. Oni jsou i pro migraci, jo? To není jenom ten Green Deal, oni jsou i pro migraci. Oni vlastně podporují všechno to, proti čemu my jakožto SPD bojujeme a bratrské strany ostatní v Evropě. To znamená, pokud ona by se tam nedostala, ten mandát prostě dostali jo, jiné strany, které jsou protiunijní, tak to by bylo jenom dobře, protože tento jeden mandát de facto připadne druhé straně, takže to nebude, že ona bude euroskeptická, bude, nebo může být ona sama, ona se zdrží, nebo tam vůbec na tom hlasování nebude, ale ten hlas tam bude chybět v tom celkovém součtu. A může třeba být i ten rozhodující nakonec, ano? Protože no, některá ta hlasování budou třeba natěsno. Jo, to se fakt bude počítat na 2-3 hlasy z těch 700. Ano? Když se podíváte ta směrnice na energeticky úsporné stavby, co bude znamenat všechny ty šílenosti, co zaplatíme nakonec my a my tím schudneme a jednotlivci, stát, jo, státní rozpočet to vysaje, tak to bylo jenom 2% hlasů. Ano, 2% hlasů z těch 700. Takže fakt nakonec pak každý hlas, třeba když to bude rozdíl 5-6 hlasů, nějaké zásadní hlasování. Aby se to hlasovalo na potřetí, to už opravdu pak bude malá šance. Pokud se to podaří obrátit a právě ta blokační menšina to obrátí, nebo ne, když to bude třeba nakonec i ještě další frakce, a Evropská komise bude nucena to dát znova k hlasování. Migrační pakt, Green Deal, tady tyto směrnice energetických úsporných budov. A bude to do druhého hlasování. Tak tam doopravdy každý hlas bude rozhodovat. Jo? A když to neprojde na podruhé, tak tím pádem už je konec. No? Aspoň během tohle příštího 5letého období. To už se pak znova nedostane na pořad. Až to bude stejně trvat 2 roky, než se komise k tomu odhodlá, jo, a bude to znamenat velký tlak a bude to znamenat, totiž co je jedna z pravomocí Evropského parlamentu, to se nepodařilo obrátit, že Evropský parlament schvaluje eurokomisaře a schvaluje předsedu nebo předsedkyni Evropské komise. Takže to je vlastně velký nástroj k tomu, aby se bojkotovali kandidáti, které samozřejmě ty globalisté budou tlačit. Jo? Takže se to bude postupně nějakým způsobem další kandidáti navrhovat. Jo? Takže kolem toho určitě bude dlouhý boj a řada hlasování. Pane Urbane, teď jste mi v podstatě nahrál na další otázku. Dlouho se tady mainstream snažil vtlouci lidem do hlavy, že musí být nominovaná na eurokomisařku místo Jourové paní Danuše Nerudová. Všechno to potopila topka, protože ta kandidovala na místo ministra pro vědu a rozvoj pana docenta Tulejů. Ano. A na něj prasklo, že on si platil, to znamená platil za to, že mohl publikovat takzvaných predátorských časopisech. Ano. A při té příležitosti vylítlo vylezlo na paní Nerudovou, ano, přesně to že samé. Ona tam si to platila a ona prky řekla už potom jednou nevěděla, kolikám, no já nevím, já už to nepamatuju, možná jsem si to platila, jo. Ale ona tam publikovala od roku 2009 do roku 2016, aby byla vidět, aby získala. Takže teďka paní Nerudová tak trošičku je mimo hru a najednou se objevil nový kandidát na eurokomisaře a to je moje otázka, co tomu říkáte. Ten nový adept je Saša Vondra, jinak agencia jej.
No, tak se dá říct, jestli to náhodou není, jak se říká, z bláta do louže. No, no právě, jak říkám, tito komisaři se budou schvalovat Evropským parlamentem. Ano. Ano. Takže to je doopravdy jedna z posledních velkých pravomocí, který ten Evropský parlament má. Ano, jo, paní Nerudová, ta se vlastně sama diskvalifikovala, to, přesně tak. Diskvalifikovala, ano, jo. Ano. Jo, vy víte i v těch médiích, jak měla různá ta vystupování a diskuze, tak že už i mainstreamoví novináři psali, škoda, že nebyla sticha, jo. Čím více odpovídala, tím se víc do toho zamotávala a tím to bylo horší a horší. No. Tak ono nestačilo na to, aby ji tam Stan nominoval, že tady se profláklo, že kšeftovala z tituly na Brněnské univerzitě. Teďka na ní prasklo to predátorské zveřejňování svých věcí. A přesto jsem se nikde, pane Urbane, nedočetl, že by paní Nerudová abdikovala, aby odstoupila z kandidátky, nebo že by řekla, že do toho nejde. Pod vlivem těchto informací. Ona je snad splachovací, ta ženská. Ano, ano, je to tím stylem. Vždycky to vidíme na magistrátě, jaké pěti koalice, co tam jsou, Stán a Piráti. Oni si vždycky myslí, že prostě čas uběhne a zapomene se na to a že si to vysedí, jak si říká. Ano, ano, ano. Tak jdeme dál. Zdravíčko, když už byla řeč o konečné, tak já si myslím, že skončí pod čarou. Jediná šance pro ní je, že jí to nahážou frustrovaní blbci, kteří si neumí dát pět a pět dohromady a na takové ona cílí. Teď navíc se sbírá do spolku jakýkoliv odpad, například Rédová, původně Spro a další. Jestli uspěje nebo ne, bude to těsné. Jak to vidíte vy, píše Jiří z Březníku. Já to vidím naprosto stejně. Samozřejmě doufáme, že to bude pod čarou, protože dopravy ten mandát jinak bude úplně de facto pro naše cíle a cíle evropských stran národních, ten mandát bude ztracený, bude zbytečný, nepotřebný. Tak a teďka tady mám jedno téma na závěr, protože došly otázky, ke kterému jsem se nedostal. A je to téma pro mě velmi obtížně řešitelné. Dočetl jsem se, že se setkala Marine Le Pen s premiérkou Itálie Giorgia Meloni. Giorgia Meloni byla velkou nadějí po Draghim v Itálii. Lidi ji hodně zvolili a teprve se zjistilo potom, ale my už jsme to věděli, že ona je de facto členkou Aspen Institutu a že zdaleka není tak skvělá, jak si to ti Italové mysleli a jsou z ní velmi zklamaní. Paní Meloni tvrdě prosazuje, aby Itálie se podílela na vyzbrojování Ukrajiny, aby se vyčlenili peníze z rozpočtu právě na nákup zbraní a munice. A teď si s ní setkala paní Marine Le Pen z její Národní fronty a chtějí se domluvit, že by poslanci do Evropského parlamentu přešli do ID k Le Penové. A já to nevidím dobře. Protože jakmile je některý politik členem Aspen Institutu, tak je na nejvýše nedůvěryhodný. Takže oni to brali pragmaticky a znova jsme tady u toho, oni chtějí eliminovat množství německých poslanců v Evropském parlamentu. Národní frontu štve vyloženě, že Němci tam mají převahu. Tak je to taky největší národ, tak je tady počet poslanců z jednotlivého státu je právě daný počtem obyvatel. Ano. A právě, jak to vidíte, to namlouvání se Marine Le Pen a Giorgi Meloni. Já to nevidím jako rozumné řešení, ale nevidím do toho pozadí. To přesně to samé já. Víte, že na druhou stranu jsme si říkali, že bylo ideální, kdyby ta frakce ID měla co největší počet poslanců a měla co nejvyšší mandát.
No, ono pak záleží, jak samozřejmě budou hlasovat i europoslanci. No právě. Jo, v rámci tady té italské, jak to je Fratelli d'Italia. Jo, na druhou stranu víte, že v ID tam je Matteo Salvini, tam už je lega. No. Ano, a samozřejmě taky je známo, že v rámci teďka kampaně do eurovoleb nejsou jako by tandem Meloni a Salvini, naopak, oni si navzájem konkurují. Ano, ano, ano. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jo? Na druhou stranu samozřejmě, když ID bude co největší, tak dobře. Pokud budou ty dvě frakce, tak uvidíme, jo, jak to bude. Protože ono je zase trochu složitější v jedné frakci, aby byly dvě národní delegace. Ono to nejde a právě proto je to pro mě nepozorné. Takže uvidíme, jak celé toto se vyvine. No, s tou Giorgio Meloni. Samozřejmě Italové mysleli, že to všechno bude trochu jinak. Tím, že byla v Aspenu, tak můžete říct si dobře, co měla jako, jestli to bylo jako zadání, nebo je to jenom souhra náhod, nevím, nechci spekulovat dopředu. Jo, samozřejmě ona různá pokušení politiků jsou různá, co my víme, co je pozadí. No, říkám, eurovolby, nechme proběhnout eurovolby, počty mandátů, potom uvidíme dále. Samozřejmě mé přání je a přání kolegů a všech sesterských a bratrských stran, které máme po Evropě, aby ID frakce byla co nejsilnější. No a uvidíme pak, jak to bude následně po volbách. Různé frakce se rozpadnou, nové budou vznikat. No, já právě mám no, z toho obavy. Takže uvidíme. No, a ono je to, vidíte, jak říkáte, vlastně s tím frakci nemůže být jiný, nebo ještě toto, k té paní Konečné jsem chtěl dodat ještě jednu věc. A víte, když pokud lidé věří, že ona teda bude mít ty protiunijní a řekněme ty národní zájmy, které nyní říká ve všech debatách velmi, velmi, velmi důrazně. No, tak ona je nebude moc prosazovat. Ona buď se bude muset zdržovat, nebo nehlasovat, protože když by doopravdy začala takto konat a tím pádem by musela hlasovat proti hlasování vlastní frakce. A když to hlasování proti by se opakovalo vícekrát, tak ona by z té frakce byla vyloučena. Ano, ano, ano. Jo? Takže aby si doopravdy posluchači toto uvědomili, tam to má svoje zákonitosti všechno, jo? Tam jsou jasné kroky, které by následovaly. Takže nesmí se, když si se říkalo, nechat se opít rohlíkem. Jo? Prostě nevěřte tomu, co různí lidé říkají. Prověřujte to na základě jejich činů, na základě přesně určité tak, historie, kterou mají za sebou. Další SMSka, dobrý večer. Před volbami do sněmovny jsem viděl plakát Topky, že za tohle volební období postaví 40 000 bytů. Nevíte, kolik jich už mají hotových? Děkuji, Franta ze Zlína. Tak to teda no, nevím, že by se něco stavělo. No tady toto je tragédie, to je zase takové povídání, že mu hráli, ano. To se slibovalo, kolik se postaví v Praze. Dokonce v Praze už za minulé koalice Pirátů, Prahy sobě, ano, Spojených sil pro Prahu, tak de facto založili kvůli tomu extra organizaci městskou Pražská developerská agentura, Pražská developerská společnost, ano. A co všechno budou plánovat, co všechno budou stavět, no zatím se jenom kreslí obrázky. A když jsem se na to ptal současného radního pirátského, pana Zábranského, který má tady toto na starosti, bytovou výstavbu také, jo, majetkovou správu a bytovou výstavbu. Kolik se teda postaví v Praze bytů v rámci tohoto období, a už máme skoro 2 roky za sebou, tak mě řekl, když to půjde dobře, tak se postaví 200 až 300 obecních bytů. Ano. Prostě je to katastrofa. V České republice chybí desítky tisíc bytů, jenom v Praze vychází to, že chybí 30 tisíc bytů jenom v Praze samotné. No, jsou to pořád jenom prázdné deklarace, budeme, jo, je to takovým stylem soudruhu musíš věřit. Jo? Bohužel, no. Bohužel ta realita je totálně mimo. Stavební zákon nový, co slibovali no, Piráti, to je, další, chvíli, další. To je katastrofa, jo? To je diletantství nejvyššího stupně. Na co šáhnou Piráti, tak to je katastrofa, to je pravda. Tak, je to tak. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Díky za pořád a panu doktorovi Urbanovi za zajímavé informace z odborného semináře. Jsem ráda, že to bylo pod záštitou SPD a k volbám do Evropského parlamentu. Mám dojem, že podle příspěvku na alternativních sítích lidé naprosto nechápou rozdíl mezi charakterem voleb do Evropského parlamentu, kde je velká role frakcí, a voleb do
do našeho parlamentu. Jak to vidí host podle setkání s voliči? Díky za odpověď, Marie. Ano, to má paní Marie pravdu. Ano, většina lidí nechápe úplně ten systém. Tady se sice volí politické strany do Evropského parlamentu, ale musíte vnímat, jakých frakcí jsou součástí, protože Evropský parlament je o frakcích, není o stranách. Tam rozhodují frakce. A ta strana musí víceméně držet noty té dané frakce, jinak je vyloučena. Jo, vidíte to jenom teďka na tom AFD, tam to jenom stačilo o to, že jednička AFD něco prohlásila a jaký to mělo dopad, ano? Nebo když se hlasuje proti, nebo jo, tam se neustále pak ty frakce různě přelévají, ale Evropský parlament je o frakcích, není vůbec o stranách. To znamená, pokud posluchači dopravdy jsou lidé, kteří chtějí volit protestní hlas proti EU, chtějí změnu, chtějí zastavit Green Deal, chtějí zastavit migraci, chtějí zachovat, pokud nebo navracet suverenitu zemím, protože teďka, když se odebere veto, a jak víte, třeba český prezident říká, jak je to skvělá myšlenka, že veto není třeba, to už je ta poslední věc, která je zachována ze státní suverenity. Ano, v Čechách ještě slyšíme korunu, to je ještě jedna věc poslední. Jo? Taky nás tlačí do toho, abychom přijali euro, děj se, co děj. No, takže doopravdy pak zbývá volit tu stranu, která podle vašeho uvážení, nebo podle toho, co i my se vám tady snažíme říci, jakou stranu volit, která je doopravdy ta strana proti současnému globálnímu systému, proti současné orientaci EU a chce to změnit. A jak jsem říkal, různé třeba bratrské strany, rakouští svobodní, nebo i to AFD v Německu, Marine Le Pen ve Francii, Geert Wilders v Holandsku, Lega v Itálii a tak můžeme jít dál, jo? V Maďarsku, v Dánsku, všechno, v Belgii. Ty jdou ještě ostřeji, ty přímo říkají, zrušíme Green Deal, říkají to natvrdo, jdeme tam proto, abychom zrušili Green Deal, jdeme tam proto, abychom zastavili migraci, jdeme proto, aby migrace byla suverénní právo každého státu, koho si do země vpustí. Momentálně to tak, co říkají vám piráti všude na té super debatě, oni to hájí v Evropském parlamentu, když pan Kolaja je místopředseda Evropského parlamentu. Migrace, právo migrace je jedno ze základních lidských práv, ať si každý jde kam chce. Tak to neexistuje, to je jenom v Evropě, nikde jinde na světě to není. Já dopravdy půlku života jsem prožil v zahraničí. Nemáte nikde jinde, kromě Evropy, že je to otevřený průchodák, jak se říká, že každý může přijít a nebo pak ještě žít z toho systému, ano, sociální systémy vysávat a všechno kolem. A ještě pak importovat kultury a styl života, který evropské kultuře není vůbec vlastní. To neexistuje, nikde jinde na světě to neexistuje. Tak pravděpodobně poslední otázka z SMS-ka dnešního pořadu. Dobrý večer. Daleko horší jsou Nerudová, Vondra, Farský než konečná Turek Reichl, píše paní Eva. Tak já jenom o tom, že Nerudová, Vondra a Farský je bez diskuse, ale paní Evo, o tom, jak konečná hlasuje, nehlasuje, jsme mluvili. Turek prohlásil u paní Bobošíkové, že není pro vystupování z Evropské unie. To znamená, že je pro zničení České republiky evropskými normami a evropskou snahou. Konečná, to jsme říkali, a Reichl. U mě, když naposledy byl pan Reichl, zase ho budu chtít sem pozvat po volbách, protože se budu chtít s ním pobavit, jak to dopadlo, tak ten mi tady řekl, že v současné době ani není pro vyvíjení snahy o vystoupení z Evropské unie a z NATO. To jsou zásadní otázky, paní Evo, aspoň z mého pohledu, protože pan doktor Urban teď říkal, že co se týče těch domů, tak tam totiž mělo zaznít ještě jedno normy, to je snaha připravit české majitele domů, především ty starší, kteří nebudou mít nákladné opravy na to, aby splňovali ten tepelný limit nebo jaký energetický limit, tak dostanou takový pokuty, že ty domy budou muset zapachatel prodat. Zapachatel je prodaj. Koupí to developeri? Ano. A komu je budou dávat? No těm, co se budou tlačit.
ať už z východu nebo ze západu. A proto je jak pan Turek, tak pan Reichl. Proto, aby naši přicházeli o své vlastní domy, když nechtějí vystoupit z Evropské unie? Pane doktore, prosím. Je to přesně tak, jak říkáte, ano, že horší je paní Nerudová a pan Vondra. A, no ano, ale to jsou zástupci toho globalistického spektra politického, takže to víme, to je ta druhá strana. Ano, ano. No, ale když to tito pánové, ať už Turek, nebo pan Reichl, nebo v poslední době, jak se vyjadřuje paní Konečná, ty se kvázi tváří, že oni jsou také ty protestní hlasy, oni jsou také ti protiunijní, oni také chtějí to samé, co my. A to je jenom hra, to jsou jenom slovní hříčky, že se snaží víceméně. Ten hlavní motiv toho v pozadí je tříštit hlasy. A to je naprosto špatně. To je naprosto špatně. A to bude jenom škodit našemu národu dál. A navíc... Prostě toto mohou být poslední volby, tyto evropské, kde je opravdu šance ještě něco změnit. Co protože se teď týče je návrh Evropy. K té změně. Pokud tato změna by nenastala, tak dopravdy ti globalisté, kteří zatím vším stojí a vidí, že jim to teďka už nějakým způsobem ujelo, aby byly takovéto nálady po Evropě, tak si to sakramentsky pojistí na příští roky, aby se už něco takového neopakovalo. A to budou ty všechny možné represe, to bude to systematické chudnutí Evropy, deindustrializace a tak dále. A to, co jste říkal, pane Kapale, s tím vykupování domů. Vidíte se, kde toto vyšlo poprvé najevo, konkrétně, o tom jako první začali hovořit AFD v Německu. Protože tam to přesně takhle bylo, tam jim vyčíslili, že aby splňovali ty energetické limity, jak to právě půjde z toho G na F a pak z F na E, jo, do roku 2028, 33 a tak dále. Taky tam jim vyčíslili, že to zateplení domů, třeba co jsou z 50. let, 60. bude řádově 200 až 300 tisíc euro. A na to samozřejmě tam ani důchodci němečtí nemají. To znamená, tam už začali chodit agenti různých fondů a různých společností stylem, my to od vás vykoupíme a necháme vás tady dožít do smrti. Ale to se děje i v České republice. I ano, ano, jo, ale prostě toto je skutečnost, jo, to není, že tady někoho strašíme, prostě je to skutečnost, která už je připravovaná a dokonce legitimně z jejich pohledu připravovaná. A já jsem... Protože je to v zájmu životního prostředí, zachování planety a nevím čeho všeho. A já jsem hlupák, musím se přiznat, protože nám přišel taky takový dopis, že Soně vykoupí, přišel dopis od nějakého člověka, že vykoupí její dům, protože ten je její, ne můj, že ji ho vykoupí a nechá ji tady dožít. A já se ve vzteku, když jsem si to přečetl, tak jsem to hodil do krbu. Já jsem si to měl hlupák nechat jako důkaz. Takže ano, a to ale... už je rok zpátky. Ano, ano. Ale pane Kapele, takhle, můžete říct, co to je soukromá iniciativa nějakého podnikavce, nazvíme to ano, tak, jo? Ano, ano. Ale tady toto bude státní... Ano, ale ty první vlaštovky jsou tady. Zásadní rozdíl, ano. Vždycky, to je ta tragédie. Je, vždycky začínali nejdřív soukromníci, pak se to chytil stát. Takže ano, stát ano. To bude. A nastoupí ještě jedna instituce nastoupí, když ty starší lidi nebudou schopni si to zajistit. Exekutoři. A my máme nejhorší exekutory na světě. Mají nejlepší pravidla. Nikde jinde to není. Já jsem o tom měl dokonce pořad. Ale to je na jinou diskuzi. Čas uplynul. Pane Urbane, budu vám držet palce při volbách. A znova říkám, já jsem už pevně rozhodnut, že já využiju svoje dva kroužky a dám to dvojce a čtyřce a budu s napětím čekat, jak se projeví rozum a rozvaha českého národa. Držím vám palce. Pane Kapele, děkuji také, děkuji za výborný rozhovor, děkuji i posluchačům a voličům, když se tímto způsobem rozhodnou. Vím, že pan doktor David byl velký bojovník posledních 5 let. Informace, které nám dával všem na Facebook, to byl jediný člověk, který nám poskytoval skutečné informace.
A pokud by věci dopadly, pokud by opravdu štěstí přálo, voliči by mě byli nakloněni, já bych měl možnost pana doktora Davida doplnit v rámci SPD, budu se velmi, bude, je to můj cíl se zařadit čestně s pokorou vedle pana doktora Davida a bojovat za práva tady tohoto národa a celé Evropy. My jsme Evropani, víte, vždycky jak se říká, že jsme protievropská strana SPD. Jak může být evropská strana protievropská? Znáte nějakou stranu v Asii, o které se říká, že je protiazijská, nebo v Americe protiamerická? To je všechno falešný narrativ médií. Takže děkuji mnohokrát všem posluchačům, vám, pane Kapale, de facto už za třetí pozvání v krátké době. Věřím, že věci dopadnou. Věřím, že opravdu se otočí kormidlo v Evropě a že nás čeká dobrá budoucnost. Nás a naše děti a naše vnoučata. Protože jsme krásná země, krásný kontinent a je, by byl obrovský hřích si to nechat zničit a dokonce skončit, ještě nechci říkat, v jaké situaci válečné. Děkujeme za závěrečná slova, pane doktore. Držíme palce a teď už jenom dobrou noc. Dobrou noc, děkuji. Tak vážení přátelé, to byl dnešní povídání s panem doktorem Milanem Urbanem a zítra od 19. hodiny tady budu si povídat s dalším skvělým hostem, panem Janem Skalickým. Je to bezpečnostní odborník a analytik a téma je o atentátu na premiéra sousední země a funkci ochranky a vůbec všechno, co se děje kolem podobných záležitostí. To bude zítra od 19. hodiny. Ode mne to je taky všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám krásnou dobrou noc.